koncert je výjimečný v tom, že je to absolventský koncert a my se bohužel budeme muset rozloučit s některými našimi členy, kteří už půjdou dál svou cestou a každý z vás se vám tady samozřejmě předvede i solově a tím prvním je Vojta Šilhán. Zahraje vám skladbu Vzpomínka na Grenadu a já se domnívám, že ji dokonce sám zkomponoval. Vojta Šilhán. Thank you.